Vedli jsme 3-2, vlastně pak jsme ztratili ten vývoj v oslabení, takže jsme rádi, že jsme to dokázali pak dotáhnout a urvat konečně na nájezdy. Museli jsme něco změnit na hře, protože první třetina nebyla úplně ideální. To se projevilo zlepšením pohybu a i dohrávání soubojů. Vlastně dostávali jsme se díky tomu do šancí a myslím si, že to byl základ, proč jsme vlastně dali ty 3 góly a dostali se do vedení. Všechno jsme tlačili na bránu a z toho plynuli i ty góly. Hrajou celkem v klidu, rozuměj si, dostávají se do šancí a je to proti ním velice těžký. No. Věřím, že takovýhle zápas se fanouškům líbil a muselo to být hezký pro ně.